Hotel Diamant, prosím. Ráda bych u vás rezervovala jednolůžkový pokoj od 19. března. Na kolik nocí? Celkem na 2 noci. Kolik to bude stát? Jednolůžkový pokoj stojí 1290 korun za noc. Ještě by mě zajímalo, jestli je snídaně v ceně. Ne, snídaní účtujeme zvlášť. Cena jednolůžkového pokoje se snídaní by byla 1390 korun. Na jaké jméno bude rezervace?